Desátým kolem pokračovala v sobotu 10. října fotbalová divize E. FC Vsetín hrál na domácí půdě proti FK Strání. Domácí šli do duelu značně oslabeni, a to hned o 7 hráčů základní sestavy. Do utkání tak nastoupili střídající hráči, včetně zbývajících náhradníků, sestavených pouze z dorostenců, kteří chybějící hráče nemohli nahradit. Už od úvodního hvizdu bylo patrno, že to domácí tým v této sestavě bude mít velmi náročné. Hosté se od začátku chopili iniciativy a usadili se na polovině domácích. Hra se odvíjela převážně před 16 Valachů a domácí se pokoušeli pouze o sporadické protiútoky. Tlak hostujícího celku vyvrcholil v 41. minutě. Nejprve po nepřehledné situaci ve velkém čtverci domácích orazítkoval břevno Horňák a krátce na to vypálil ze střední vzdálenosti nikým neobsazen Michalec. Míč trefil tak precizně, že se odrazil od spojnice břevna a tyčky do Eliášovy branky. Ve druhé půlce se obraz hry z pohledu Vsetína zlepšil, ale opět se radoval soupeř. V 70. minutě Jahoda z bezprostřední blízkosti po situaci zavánějící offsidem vstřelil druhou rozhodující branku hostů. FC Vsetín podlehl FK Strání 0-2.